nevím. No ano, ano, já ti rozumím, rozumím. To jsem si taky myslel. Co jste si myslel? No, že je vlastně prakticky nemožné, že bys mohla mít ráda někoho zcela neznámého. Ne, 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 já mám svého otce ráda. Musím ho mít ráda, protože je to můj otec. Jde o to, že je to jiná láska, víte, no, jiná, než bych cítila, kdybych s ním vyrůstala, kdybych ho znala hned od malička. Rozumíte? Ano, ano, jistě. A teď si představme, Laurie, to, že v tuhle chvíli ty a já spolu půjdeme na ulici a já popadnu někoho cizího, jedno, kohokoliv, a řeknu ti, Laurito, tohle je tvůj otec. Běžela bys za ním. Měla bys ho ráda takhle z ničeho nic? Ne, nevím. No já nevím, možná ano. Vy mě celou těmi svými řečmi popletete, proč se mě na to ptát? Ne, jen tak, holčičko. Toho si nevšímej. Nevadí, když ti říkám holčičko, že ne? Ne, jistě, že ne. Dobrá. Předpokládejme, Laurito, že já bych ti v tenhle okamžik řekl, že jsem tvůj otec. Tak byla bys schopná mě hned upřímně oslovovat tati, mít mě okamžitě ráda? Ne, ne. Ne, že ne? Ne, ne, máte pravdu, nemohla bych, ne. Dobrá, ještě bude čas na to, abys poznala, jak budeš reagovat, až se setkáš s otcem. No a teď to, proč jsem přišel. Zítra, brzy ráno, sem přijede jedna stěhovací firma, aby se postarala o přestěhování. Už se nemůžu dočkat a my na vás budeme čekat s otevřenou náručí. Na tebe, na tvé krásné děti a samozřejmě na Jolandu. Jsme dohodnutí. Ano. Děkuju. No, nemám slov. Opravdu vám děkuju. Ano. Vždyť nemáš za co, ne? Poděkovat bych měl spíš já. Já tobě, holčičko. No, teď už budu muset jít. Mám takové přání, Laurito, mohl bych tě políbit. No, myslím, že ano. Tak, holčičko, zítra. Zítra. Naschledanou, pane. Ahoj. Ahoj. Zradili jste mě. Máma a ty jste mi slíbili, že Pabla přijmete, promluvíte s ním. A co máma udělala? Ponížila ho a vyhodila z domu jako psa. Vy jste zodpovědní za mé neštěstí. Ne, holčičko, ne. Jediný, kdo je odpovědný za tvé neštěstí, jsi ty sama. Nikdy jsi se neměla zaplést s tím ubožákem, ke všemu barevným. Má takovou barvu pleti, jakou má. A já nevidím nic ponižujícího na tom, že je tmavší. Ty taky nejsi zrovna blonďák. Mlč a poslouchej mě, ano? S matkou jsme se rozhodli, že s tebou o tom nebudeme mluvit. Zůstaneš zavřená tady v tom pokoji. A my budeme přemýšlet, co uděláme. Budeme muset udělat velmi drastické opatření, aby se vše vrátilo do svých kolejí. Ty ani nikdo jiný mi nezabrání, abych Pabla milovala. Jediné, co chci, je vzít si ho a to udělám, ať se vám to líbí nebo ne. Zklamala jsi mě a ještě mi vyhrožuješ. Dej si pozor, nebo za sebe neručím, Adriano. No já za sebe taky neručím, tati. Co? Provokuješ mě? Jsi nevychovaná. Vylož si to, jak chceš. Ale řeknu ti jednu věc. Já nebudu následovat Lauritu Pačekovou, protože vy nezničíte ani mé štěstí, ani můj život. Takže tady je muž, co má kolem sebe samý zlato. Tak. A tady vedle je hadrová panenka. A to
je skvělý, to je skvělý, tady jsem já. Ano, a doprovázím to děvče, co jsem se navotravovala, abych ji vychovala. Potřebuju spoustu peněz, abych dostala vnuka z vězení. Vejdi, kdo přinášíš. Ty, co něco chceš, radši odejdi. Jak se máš, podnikatelko? Vůbec o tobě poslední dobou nevím. Co pak se děje? Vůbec ti nechybím. No jo, potřebovala jsem si něco ověřit. Přece mi neříkaj podnikatelka pro nic za nic. A proto jsem tady, víš? Víš, no, abych se z karet dozvěděla, co a jak dělat. Jo, a hadrová panenka, už jsem ji pár dní neviděl a chybí mi, takže jsem si řekl, tak hochu, půjdeš podnikatelce a zeptáš se jí, kde je to děvče? Hochu, smůla, ujel ti vlak, zaspal si dobu a přišel si s křížkem po funuse, takže jsi vlastně pěkně namydlenej a máš utrum navždycky. Já tě moc nerozumím, o co jde? No, podívej, hochu, já ti to řeknu rovnou, bez obalu. Má hadrová panenka se teď pohybuje vysoko, moc vysoko, úplně nejvýš, no. A ty jsi si to u mě rozlil, že jsi mě doporučil toho prohnanýho advokátka. Byl to zloděj, nejhorší darebák. Ukradl mi všecky peníze, které jsem mu dala, aby dostal Tomasita z vězení. A mně se zdá, chlapče, že ty jsi v tom taky namočenej. Ne. A možná, že jste se dokonce podělili o kořist. Tak počkat, podnikatelku, já bych nikdy nikomu nic neukradl. Já mám spoustu peněz. Nemusím krást, já jsem majetný člověk. Majetný člověk? Nechtěj mě rozesmát, chlapče. Tak to určitě. Máš sotva pár drobnejch. Hele, a taky myslím, že bys mi měl vrátit to, co mi ten chlap ukrad, a potom si to vyřídit s ním. Tak to už stačí. Nepřišel jsem sem mluvit o advokátovi ani o tvém vnukovi. To je mi fuk. Chci vědět, co je s hadrovou panenkou, že se pohybuje vysoko. Co to znamená? Je zase s tím pracháčem? O, ne, to vůbec ne. Je na tom mnohem líp. Bude teďka bydlet v jednom obrovským a krásným domě a už se tě nebude muset prosit, když některý z dětí onemocní. Teď bude mnohem zazobanější než ten mladý bezohledej zprosták, co ji nechal samotnou s břichem. A kdo ji odsud odvede? Se brzo dovíš. A teď, chlapče, užírej se sám steky. A hlavně strašně trp. Zasloužíš si to. Za to, že jsi mě doporučil toho podfukáře, aby mýho vnuka dostal z vězení. Pro mě to bylo svatý. A ty jsi to měl vědět! Vítám tě doma, Laurito. Moje sladké děti, vítám vás v tomto domě, který je ode dneška už i vaším domem. Děkuju, opravdu děkuju. Jsem tak ráda, že můžu být zase s vámi. Věř mi, že my jsme také šťastní, Laurito. Laurito, tvůj život se změní. Úplně změní, když teď budeš bydlet tady. A život tvých dětí a Jolandy taky. Pane děkane, já opravdu nevím, jak vám poděkovat, že jste mi tak pomohl. Myslím, že jste anděl, kterého poslal sám Bůh. Ne, holčičko, ale když mě tak chceš brát, dobře. Marisel, pojď sem. Laurito, tohle je Marisa. To je chůva, kterou jsme najali, aby se teď starala o děti, aby si odpočinula a myslela i na sebe. Romeno, tohle, teď budou mít děti dokonce chůvu, to je nádhera. Děkuji, pojď ke mně, maličký, pojď ke mně. No, jestli chceš, můžeš teď jít nahoru do svého pokoje, aby si uložila věci a trochu si odpočinula. Carmen ti pomůže a Jolandě, musíme také najít nějaké místo, že? Ano, pane, nebojte se, já se o to postarám. A také je potřeba dát věci dětí do jejich pokoje. A Laurito, to padneš, až uvidíš dětský pokoj, je nádherný. A ten pro Jolandu není o nic horší. A Jolandu vezmeme k doktorovi, aby jí udělal neurologické vyšetření. Aby zjistil, jaké má šance na uzdravení. Co ty na to? Ne, to ne. Vy jste vážně anděl převlečený za člověka. Děkuju. Tohle děťátko má tak roztomilou pihu. Ano, úplně stejnou jako jeho otec. No,
Jediné, co mi na tom, že tu bydlím, vadí, že ho najednou uvidím hrozně často, víte? A toho bych se raději vyvarovala. No, na to teď nemyslí, Laurito. Tohle je velmi slavnostní chvíle, tohle je totiž začátek tvého nového života. Tak prosím, slečno, malý oříšek se proměnil v kočár. A konečně přišla chvíle, kdy se Popelka promění v krásnou princeznu. Stoj, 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 zastav se, zastav se. Mám pro tebe novinku, sedni si. Protože jestli se nesedneš, tak to s tebou sekne. Hele, Sergio, přestaň blbnout a řekni mi, co mi chceš říct. No tak dobře, tak prosím. Jde o to, bratříčku, že Mauricio mi řekl, že tvá milovaná Laurita se přestěhovala do vedlejšího domu. Takže kromě toho, že je to tvá bývalá láska, teď to bude tvoje sousedka. Bude hned vedle, hochu. Co? No jo. Přestěhovala se k tomu chlapíkovi, který odvedl z naší zahrady. Přestěhovala. Přesně tak. To znamená, můj milý bratře, že už to nikdy nebude žádná nuzačka, ale naopak, teď bude jedna z nás, Alejandro. Hm? A taky to znamená, že se prostě nevyhneš tomu, aby si někdy náhodou nepotkal, když budeš přicházet nebo odcházet z domu. Já myslím, že bys jí měl navštívit, hochu, a přivítat jí do naší čtvrti. Co ty, Sergio, na to? Co pak si nikdy nepřestaneš dělat legraci? To, co říkáš, je pro mě velmi důležité. Byla to moje žena, moc jsem jí miloval. No tak ji navštívím já a vyřídím jí pěkné pozdravení od tebe, od jejího souseda, co? No to nevím, nevím, ale ne, ne, dnes mi jdeš na nervy. Jsi otravný, přestaň se všemu vycmívat, jednoho dne stejně budeš trpět jako já. To si pleteš. Pleteš se. Protože takovéhle trápení je pro trouby, pro hlupáky.